Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Budu moc ráda, když mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte, abych věděla, že nám naše spojení funguje, protože dneska jsem měla tady na Facebooku menší technické problémy, takže pevně věřím, že už to je v pořádku. A hned potom bychom se vrhli na dnešní téma, kterým je žárlivost. Aneb, jak z toho neprospěšného kolotoče ven. O toto téma jste mi psali. Psali jste mi ti, kteří žárlíte a píšete mi i ti, kteří se žárlivcem žijí. A na obou stranách, ať už jste na jedné nebo na druhé, se necítíte dobře. Zkrátka, je to téma, které hýbe takovými těmi vztahy nebo partnerskými svazky. Ale žárlivost může být i v přátelství anebo v úplně jiných vztazích. Takže já doufám, že toto téma pro vás dneska bude přínosné, že mě slyšíte, že mě vidíte. Ještě jednou vás poprosím do komentářů, napište mi prosím vás, jestli naše spojení funguje, abych věděla, že je všechno v pořádku. O žárlivosti by šlo mluvit hodiny. Je to téma, který nějakým způsobem opravdu hýbe společností. Pokud zabrousíte do jakékoliv diskuze na internetu anebo se podíváte na jakékoliv vztahové články a tak podobně, tak žárlivost jako téma tam má poměrně zásadní roli. Já bych vám dneska chtěla říct, co si vůbec pod pojmem žárlivost máme představit a jak lze s tímto fenoménem, neprospěšným fenoménem, docela prospěšně a účinně a rychle pracovat. My rozlišujeme žárlivost projekční, to je taková ta žárlivost, když například jdete s protějškem a on se na někoho podívá a vám to vadí, tak pokud se nad tím zamyslíte, tak vám to vadí, protože to děláte sami. A nebo to neděláte, ale chtěli byste to dělat, ale protože máte v sobě nějaký v uvozovkách nastavený morální kodex, tak to neděláte. Ale projekční žárlivost je zkrátka o tom, že druhýmu tropíme scény anebo nám vadí, co dělá, právě proto, že jsme to buď dělali my, nebo to děláme my, anebo bychom to chtěli dělat. To je projekční žárlivost. A potom je taková ta klasická žárlivost, taková ta normální, taková ta, o který se hovoří. A ta má jednoho jmenovatele, který v nás probouzí, a to je strach. Ty hlavní strachy, které se na ní podílejí, jsou tři. Takže první strach je ze ztráty. To znamená, že něco, na čem nám záleží, ztratíme, že to nebudeme mít. Ten druhý strach je strach z vlastního zranění, to znamená, že nás to bude bolet, že nám to bude nepříjemný, že to nesneseme, že to nevydržíme. A ten třetí strach se váže k nízkému sebevědomí. A všechny tyto tři strachy velmi ovlivňují to, jak se v těch vztazích chováme, potažmo, jak používáme nebo nepoužíváme žárlivost, jak v ní visíme nebo nevisíme, jak nás trápí nebo netrápí. Ona totiž představa, že někde je jakýsi soupeř, který mě ohrožuje, je pro toho, kdo o sobě pochybuje a kdo žárlí, velmi bolestná. Vnímá to jako obrovský nebezpečí. A tady je třeba se uvědomit dvě základní věci. Ta první věc je, že pokud vám někdo chce zahnout, pokud vám někdo chce být nevěrný, tak to vypovídá o něm. A ta druhá, z mého pohledu mnohem podstatnější, je, pokud my se tím chceme trápit, pokud chceme zkoumat, jestli nám někdo zahne, jestli nám někdo nevěrný byl, nebo je, nebo bude, a trápíme se tím a ničíme ten svůj vnitřní klid, tak to vypovídá o nás. A na této křižovatce je důležitý si uvědomit, co je vlastně ve vztahu důležitý a co je důležitý proto, abychom my mohli žít naplněné vztahy a abychom se necítili jak v kleštích. Víte, žárlivost jako taková mluví o naší minulosti. Mluví o tom, že se něčeho bojíme,
že něco ztratíme, že nás už nikdo nebude milovat, že my už nikoho tolik nebudeme milovat, že už nepotkáme partnera, s kterým bychom byli tak kompatibilní, že už vůbec nepotkáme nějakého partnera, že jsme na to příliš staří, nebo že máme děti a tudíž se nám to nepovede, nebo že máme dluhy, náš život je komplikovaný a ten náš mozek dokáže vytvořit mnoho a mnoho a mnoho scénářů, které my bereme jako za realitu a máme šílený strach z té ztráty a o to víc potom lpíme na tom protějšku, který máme. Jenže víte, tady je důležitý si zvědomit jednu základní věc. Malér nebo průser ve vašem životě nastává, když pocit té vaší sebehodnoty vážíte na to, jestli vás někdo podvede, jestli vám někdo bude nevěrný, nebo jestli vám bude věrný. A to je základní příčina, proč se tolik lidí trápí. Že místo, abychom v sobě kultivovali tu naší sebehodnotu a dávali pozornost tomu, abychom prožívali plnohodnotný a šťastný život a dokázali pojmenovat ty naše strachy, vytáhli je z toho našeho nitra a začali s nimi pracovat. Tak ne, tak my je tam zavřeme, my je tam necháme pod zámkem, protože to je příliš bolestné na to myslet, že se nám někdy v minulosti mohlo už něco stát, co se nám nelíbilo. A naopak vtahujeme to ocenění, které bychom měli mít zevnitř, stahujeme ho k nějšku. To znamená, když nás partner podvede nebo když je nám nevěrný, tak my v takovou chvíli vůbec nejsme schopni si objektivně zvědomit, že to mluví o něm, o jeho hodnotách, o tom, co on cítí k nám, o tom, jaký on je, ale my si to vtáhneme na sebe a jsme schopni se obviňovat a hledat důvody, proč to udělal. Dokonce je spousta lidí, kteří přijdou na to, že měl právo to udělat, protože oni byli takoví anebo makoví. A co je horší, vztáhnou si to k té vlastní sebehodnotě a začnou si říkat, že prostě za nic víc nestojí. Že se jim to stalo v životě už třeba dvakrát, anebo třikrát, a že to musí mít nějakou příčinu a že ta chyba je v nich. A tady v tom bodě nastává ten malér. Ne v tom, že vás někdo podvede, ne v tom, jak vy to procítíte, ale v tom, že klesá vaše sebehodnota ve vašich očích. A čím více vám to děje a čím více bráníte odhalit tu příčinu, která je v tom nitru, tím je to větší malér a tím je to větší problém do vašich dalších budoucích vztahů. A víte, když potom jedete v takové neprospěšné rovině, v takovém neprospěšném myšlení, tak se dějou další věci, protože vy, když nevěříte, nebo když vám někdo nevěří, to je teď úplně jedno, z jaký strany to vezmu, tak všecko, co uděláte, každá jedna jediná věc, je důvod k tomu žárlit. Když vám partner donese kytku, budete přemýšlet o tom, proč vám najednou začal nosit kytky. Asi někoho má. Když vám nedonese kytku, nedej bože, zapomene vám dát kytku, třeba k svátku, tak už mu na vás nezáleží. Zřejmě už by chtěl někoho jiného. Když žena muži přestane vařit, tak ne, že je unavená, ale zřejmě už mu na mě tolik nezáleží, nebo jí na mě tolik nezáleží. A už ten chlap, pokud jede v tom neprospěšném kolotoči, takhle smýšlí. Pokud žena naopak začne vařit víc, tak má asi černý svědomí, asi flirtovala s kolegou nebo tak něco. Když si dáte telefon do koupelny, kde se sprchujete, tak určitě někoho máte a hlídáte, aby na to ten druhý nepřišel. Když si ho necháte v obýváku, tak ho tam necháváte ostentativně a taky někoho máte. Ale buď tam máte heslo, anebo víte, že ten druhej vám na ten telefon nesáhne. Takže ten druhej pořád v každém vašem kroku vidí důkaz toho, že může žárlit. Důkaz toho, že děláte něco špatně. A pokud si tohle zvědomíte, tak je na snadě si přiznat, že nemá smysl se vůbec do tohoto stylu myšlení pouštět. Protože pokud začnete žárlit, anebo pokud někdo začne žárlit na vás, tak pak už je úplně jedno, jak se ten druhý bude chovat. Protože to je jeho boj s jeho vnitřním nastavením a světem. A nemůžete ten boj vyhrát. Takže
pokud na vás někdo žárlí a je vám to nesnesitelný, zkuste ho místo toho, abyste mu neustále vyvraceli neexistující věci, které jste měli udělat. Zkuste ho inspirovat. Zkuste ho inspirovat k tomu, aby se začal zaobírat tím, proč to tak cítí, proč žárlí, proč nemá tu sebehodnotu nastavenou tak, že by vlastně to vůbec nemusel dělat. Proč má tu potřebu o vás pochybovat. Zkuste se ho zeptat, jestli to někdy zažil, jestli už ho někdy podved někdo, jestli mu někdo byl nevěrný, jestli se mu něco takového v životě stalo. A pokud vám odpoví, že jo, pokud se vám povede se k tomu partnerovi, tak to jako přiblížit k tomu protějšku, tak to s ním prokomunikujte, protože člověk, který prošel podobnou bolestí, podobným zklamáním, tak ve chvíli, kdy vy uděláte jedno jediné gesto, které dělala ta osoba před vámi, je to nuance, je to nějaká SMS-ka v nevhodnou chvíli, nebo váš pohled, který nesměřuje na partnera, ale někam do blba nebo někam jinam. Prosím vás, neberte to tak, že ona vás útočí, ale každé to vaše gesto, každá ta vaše malá nuance mu může připomenout, asociovat něco, co on už prožil a co vedlo k tomu, že zjistil, že ten druhý mu opravdu nevěrný je. A ono ho to potom bolelo. Ono ho to potom stáhlo do takové té černé díry a musel se tím zabývat, musel si tou bolestí projít. A pokud se to opravdu dělo a pokud tím opravdu prošel, tak on teď vás, pokud už je v tom neprospěšném myšlení, nebere jako jiný objekt, jako osobu, která má úplně jiné vlastnosti, která je jinak morálně nastavená, která je zkrátka úplně jiná. On vás bere jako někoho, kdo udělal jedno jediné gesto, jako udělala ta osoba předtím a jemu se to v tom mozku spojí na základě té prožité zkušenosti a on si s tím neví rady. A pak už to jsou jenom emoce, jenom emoce, jenom emoce. Takže pokud žárlíte, prosím vás a víte to o sobě, zastavte se a hledejte ten klíč. Hledejte ho ve vaší minulosti, v prvním vztahu, v nějaké nevěře, v tom, že když jste vyrůstali s rodiči, tak tam bylo něco, že do vás nevkládali důvěru, že vám nevěřili, byly tam neustálé pochybnosti nebo vy jste se o ně báli. Hledejte ten vzorec, který vám může strpčit, narušit a úplně zničit partnerský život. A pokud jste vy ti, na který je žárleno, zkuste k těmto lidem udělat jeden vstřícný krok. Zkuste je inspirovat k tomu, aby oni zjistili, proč se jim to děje. Zkuste jim dát ten klíč k tomu jejich zámku. A pokud se vám to povede, tak to svědčí o tom, že ten váš vztah za to stál. A pokud docílíte toho, že se nebudete obhajovat, ale naopak požádáte partnera, aby promluvil o jeho bolestech, které má s tímto spojené a dokážete klíčovat to, že vy jste úplně někdo jiný a jeho mozek začne pobírat, že u vás má tu jistotu, protože vy se neobhajujete, vy mu jdete naproti, vy se zajímáte o to, co ho bolí a co ho trápí, tak máte obrovskou šanci s tou žárlivostí něco udělat a udělat maximum pro ten váš vztah, aby byl šťastný, aby byl plnohodnotný a abyste se nezmítali v nejistotě a v pochybnostech, které žárlivost přináší. Takže to je pár slov k tomuto tématu, která já považuji za důležitá, protože myslím si, že se nám to mohlo stát v životě všem, že jsme někdy žárlili, někdy na nás někdo žárlil a všichni víme, že ani jedna tahle pozice nevede ke štěstí ani ke klidu. Takže nedávejme do druhého, do mysli druhého semínka nejistoty a pochybností. Naopak, utvrzujeme ho v tom, že je protějšek, s kterým jsme rádi. A z druhé strany, pokud na nás někdo žárlí, pokud žárlíte, podívejte se sami do sebe a najděte tu příčinu. Protože ta příčina vám odpoví na otázku, proč třeba stropíte žárlivou scénu a vlastně si už za hodinu uvědomíte, že ten člověk nic neudělal. Že zkrátka jenom udělal nějaké malé gesto, malé nepodstatné gesto,
které vám připomnělo něco, co se vám dělo ve vaší minulosti a zkrátka tu minulou bolest vtáhlo do tady a teď. Já vám moc děkuju, že jste přišli na moje vysílání, pevně věřím, že pro někoho se tady sepne nějaký aha moment a zjistíte, že je mnohem lepší začít uvažovat prospěšně a budovat kvalitní vztahy, založené na důvěře a otevřenosti a na bezpodmínečné lásce, než se pouštět do nějakých emotivních starých prožitků, vytahovat je z naší minulosti a místo toho, abychom je řešili, je používat v přítomnosti. Děkuju. Děkuju, že jste tady se mnou. Doufám, že mi napíšete do komentářů, jak se vám to líbilo a budu se těšit zase na zítra a hlavně teda na neděli, kdy v uzavřené skupině Detoxikuj život, ještě jednou, ne tady na stránce, v uzavřené skupině Detoxikuj život proběhne dlouhé nebo delší vysílání na téma, jak si v této době udržet prospěšnou mysl. Ještě bych vás chtěla poprosit, tady na stránce teďko probíhá taková 21-denní cesta, která je spojená s tím, že nás na 21 dní svobodně omezili v uvozovkách dýchat. Takže pokud vás ta cesta zaujme, napište mi váš komentář pod ty příspěvky. Dneska máme den 4. Budu moc ráda, protože píšu je tak, aby ty komentáře mezi vámi nějakým způsobem rezonovaly, aby sdíleli tu vaši kolektivní energii, abyste se dokázali inspirovat od někoho a zároveň, aby vy jste byli inspirací pro někoho, protože na tom to celé stojí. Nikdo nejsme dokonalí, všichni jsme tady, každý sám za sebe, ale vlastně jsme tu všichni jeden za druhýho. Takže já vám moc děkuju a mějte se krásně.